Krásný dobrý den, dámy a pánové, já jsem Ropa, tohle erkomika. vítejte zpět u hry The Outer Worlds, kde se ke mně připojujete na, na měsíci Monarch. Vážení přátelé, dostali jsme se sem do tohoto z toho tábora moródru, a to při našem průzkumu, řekněme, divočiny místního Monarchu. Vážení přátelé, nebylo to úplně ze začátku jednoduché, každopádně minulý díl nám přinesl zmra z změnu ve zbraních, přinesl nám, řekněme levelový postup, který nás posunul opět ve o trošku dál a my už se v tomhle díle nebudeme věnovat jednotlivému průzkumu, nebo ne v takovém rozsahu, v jakém jsme se mu věnovali v díle minulém a budeme se věnovat, nebo přiblížíme se místnímu hlavnímu městu, ve kterém máme quest pro Liliu Hagenovou. Každopádně to doufám, že dneska stihneme. My tady totiž máme ještě na plánu proskoumat tady tenhle ten tábor, který jsme v minulosti neproskoumali. A v minulém díle už na to nebyl prostor, takže můžeme rovnou začít průzkumem. Mělo by to tady být aspoň částečně, by tohle to místo, minimálně na téhle náhorní plošině, mělo být úplně v pohodě. Mělo by být, řekněme, zabezpečený a uvidíme, co zde můžeme zjistit. Tenhle ten barák vypadá čistě dobře, máme tady nějaký zcela tradiční lůd, těžká munice, lehká munice, Adrenalin, nevím proč ho beru, protože adrenalinu mám mini. Oh wow, ale tohle to je nádhera. Tohle to už byl pořádný objem, trošku peněz, nějaký lubrikační gel, uh, weapon parts, rozhodně ano. A krom běžného lootu nacházíme nahoře tady tyhle ty zavřené dveře, takže se do nich rovnou můžeme mrknout. Není to nic těžkého, zámek odemkneme raz, dva. A co skrývá tato místnost? Oh, je tady. Oh, bit cartridge. Shock Cannon, ok, Shock Cannon není vůbec zajímavý, protože je level 7. Oh, škoda, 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 Bypass, Sean McPick. Survival Helmet. Víte co, já, si... fajn, já jsem sebral úplně všechno, dobře, jsem idiot, sebral jsem úplně všechno. Uh, full, wow, Krenal Helmet, uvidíme jak si vede tato helma s porovnání s naší současnou, kterou jsme samozřejmě taky našli, ale myslím si, že tohle se vyplatilo. Co pak je tohle, co je tohle za, Suvod Shotgun? Z, uh, brokovnice upilovaná, trub helmet, ne, Exosuit úplně nepotřebujeme. Jdeme se na to podívat. Brokovnice jako taková má 518 DPS. O, oh, vážení přátelé, myslím si, že máme novou krásku, protože v porovnání s naší Bejovou, která měla 336 Energy, si myslím, že tady zase zas, zaslouží nové místo v našem pořadníku. Tak, teď se podíváme na jednotlivý armor. Naše helma má 41 a. Full Krenile helmet má 38. Ne, není to úplně ideální, co bychom si mohli přát, ale každopádně můžeme se podívat, co má u sebe v tuhle chvíli Felix za armor. A myslím si, že tady, dobře, 21, má to nějaký bonus, ani jsem se nepodíval, inspirace. E, myslím si, že Felix může dostat novou helmu. Máme tady 26, Armor 11, dobře, nevím, jestli musí dávat Heavy Armor. Blok, ale dialog skill, to by mohlo být pro mě, to si můžu vzít. Ale víte co? Dostaneš 20 českový armor, protože proč zatraceně ne? Ať se ti daří, Felix, ať se ti daří, tohle je věc, která se ti hodí. Já se ještě podívám v rychlosti uh, u Felixe na to, jak vypadají jeho jednotlivé zbraně, protože tady máme Impact Hammer. Uh, Jo, tohle tady asi pořád nevymyslíme nic lepšího. 184 to bychom samozřejmě měli vyměnit. Čím dříve, tím lépe. 336 DPS, ale já bych mu radši dal nějakou těžkou zbraň. víte um, co? Vyměníme mu to v tuhle chvíli za brokovnici. Ono to nějaký ten damage udělá. Uvidíme, jak se nám bude dařit v tomhle nastavení o trošku dále, se dostaneme do nějakého souboje, který přijde ale velice, velice brzy, protože já jsem přesvědčen o tom, že nepřítel je ještě tamhle dole, minimálně tamhle dole jsem viděl nějaký pohyb, takže můžeme očekávat nějakou konfrontaci. A to v nejbližším, nejbližším časovém úseku. Je tady, tady je něco zajímavého? Ne. Tady rozhodně nic zajímavého není. Prostor jsme prolutovali a já jsem si nemohl nevšimnout, že tady máme pojmenovaný charakter, ale předpokládám, že v momentě, kdy tam přijdu, tak po mně bude Pálit. Ano, to se z největší pravděpodobností stane. Každopádně my si na tohle vezmeme naší ostřelovací pušku, protože ta samozřejmě bude, bude fungovat. A co pak tady máme dalšího? Morodr Hooligan. Morodr Vandal. Dobrá, myslím si, že Sinis je náš zcela jasný target. Execute nebo Blind. Víte co? Jdeme do Blindu. Prásk a Eci který je v podání sama, zcela neskutečně efektivní a víš co, ještě do tebe kopneme jeden drop v podání, dobře, ale potřebuji zamířit, je po něm, OK, nebylo to některak náročný, kam jste všichni, kam jste všichni zmizeli, oh. oh. nečekal jsem, že to bude takhle rychlý, fajn, tohle to se podařilo velice, Řekl bych elegantně, až doslova vestel v akci. Tady nikdo netušil, co se ostatně odehrává. Dobrá práce, ale to dnes to mě úplně nezajímá. Zajímá mě, co máš u sebe ty prachy, uh, flamethrower. OK, nejsem si tím úplně jist, ale víte co? Vezmeme si flamethrower a mrkneme se na to, jak by se to líbilo, kdyby jsme, ho dali, Feli uh, kdyby jsme ho dali Felixovi. Myslím si, že tohle by čistě teoreticky mohlo fungovat, tohle by čistě teoreticky mohlo fungovat, zase běžný loot, nic zajímavý, Fine plasma launcher, který je samozřejmě, dobře, Z změna, Z změna, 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 felixy, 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 já vím, že to máš se mnou trošičku obtížný, dobře, uh, flamethrower má 480 DPS, nicméně, nicméně, Plasma Launcher se dá nabít až na 480 a samozřejmě má mnohem větší dostřel než samotný plamenomet. V tuhle chvíli je pro nás plamenomet mnohem mnohem pří... Uh, ne plamenomet, ten je pro nás mnohem, mnohem přívětivější. Dobrý, myslím si, že tahle část je v tuhle chvíli zabezpečená, my jsme úplně v pohodě a můžeme nakrásně pokračovat v cestě dál. Na hlavní cestu, odkud jsme přišli, je to tady tímhle tím tímhle směrem, ale člověk nemůže přehlídnout, že tady má otevřený prostor, který vybízí k tomu, abychom se podívali, co se zde nachází. Možná tady nebude nic, možná tady najdeme, uh, řekněme, takovou tu klasickou worldovskou story, která nenajdeme. Jasně, že nenajdeme. Jasně, že nenajdeme, protože je tady tato zatracená průrva, která nás odděluje od druhé části světa. Já jsem myslel, že bychom mohli najít nějaký takovýhle různý jakoby místečka, kde se kdysi něco odehrálo, ale ani na mapě nejsou a ani se tam, řekněme, vůbec nic neodehrává, ale v tom případě můžeme pokračovat právě podél tady tohohle z toho geologického útvaru, který nás povede a minimálně dříve nebo později musíme přece narazit na nějaký most. Ten most je, když se podíváme na mapu, vzdálený, je až tady vlastně u toho hlavního města, nebo tady tohle je voda, předpokládám, tohle by měly být saltů na nádrže, jestli jsem to dobře pochopil z těch všech rozhovorů. Um, takže jo, my můžeme vlastně, my můžeme jít tady podél týdlenství, týdlenství rozervy, a dorazíme minimálně tady do této osady. Toto věc jsme neproskoumali, uznávám. Toto věc jsme neproskoumali a dorazíme tady do této osady. A jak se přibližujeme ke zmíněné osadě, začíná celý prostor být zase opět mnohem více nebezpečný. A vypadá to, že tohle místo... Dobře, potřebujeme trošičku jinou pozici. Tohle místo je samozřejmě obsazený obsazený mantisaurama, mantikvínama a vši... možnou další podobnou havětí, ale... Pro můj účel útoku tohle to není ideální pozice. Já potřebuju nějakou vyvýšenou pozici. Fajn, tamhle ho vidím, tamhle ho vidím. Mantisaur Soldier. Když se skrčím, nevidím na ně ideálně. Ale teď, teď na krásně můžeme zacílit a jedna mířená rána způsobila aspoň částečný poškození mozku. Dobrá práce, ještě to tam pálíme. Munice máme dost dobře, fajn. Hoši útočí na mě. Felixi kopnout, myslím si, že je čas na samův Acid Blast. Oh, tohle to zvládáme nádherně. Myslím si, že naše postavy se značně posunuly, naše postavy se značně posunuly a my můžeme bojovat. Fajn, Felix používá, Felix, Felix, používá svou melee weapon, což není úplně ideální, protože samozřejmě jsme mu dali zbraň na to, aby střílel. Možná se budu muset trošičku podívat do nastavení. Já bych chtěl, aby si udržoval aspoň částečnou vzdálenost. Pravdou je, že vždycky... Vlastně nechtěně pro něj, pošlu zcela napřímo do první linie a nedá se s tím nic dělat, protože jeho special ability takhle prostě funguje. My tady máme, my tady máme ohromný velikánský dveře, dobrá. A protože půjdeme do vnitřních prostor, je na čase, je na čase vzít si do rukou naší krásnou brokovnici. Teda One Publications, vypadá to, že Terra One Publications budou noviny, dobře, tohle je možná vydavatelství nebo něco takový dlouho. já se skrčím, ne, dobře, nebudu se krčit, je to tady plný nepřátel, který samozřejmě číhají na to a čekají na první příležitost, aby nás mohli, oh, wow, model rakety, nějaký mody, co pak máme tady, co pak je tohle, návrh bezpečnostního oznámení, návrh rozdílných bezpečnostních návrhů z dob, kdy tisk byl stále funkční, některé z nich byly vyškrtány, nebo většina z nich byla vyš, vyškrtána, Stráže jsou tady od toho, aby chránili vaší bezpečnost. Náhrady končetin neznamená, že budeme nahrazovat všechno. Dodržujte bezpečnostní standardy podél podavače. Nedělejte kraviny kolem cívek. Dobře, tohle, tohle jsou zcela bizarní bezpečnostní standardy, ale aspoň nám to opět kor koroluje nebo ilustruje ten svět, ta, tu bizarnost tohoto, z toho světa. Wow, nacházíme něco zajímavého. Light Assault Rifle Mark II, dobře, myslím si, že to tady můžu nechat, protože samozřejmě se nejedná o nic úplně spektakulárního. Máme tady nějaké věci, které se můžeme podívat. A dostáváme relativně dost munice hned takhle na začátku. Dobře, co ještě tady? Nevím. no, a máme tady mrtví lidi, dobře. Iconoclast, Bit Cartridge, Energy Cell, Weapon Parts a Raptidion. Fajn, Raptidion. Ikonoklast, přiznám se, že na ikonoklasta jsme ještě nenarazili. Netuším, co to je, možná to bude člověk, který nějakým způsobem patří, nechci říct, k nějaký sektě, mohlo by být, čistě teoreticky možná. Pojďme se podívat, co se tady odehrálo, fajn, prásk, oh yes, oh yes, tohle to bude fungovat, tohle to bude fungovat. Dobře, ale potřebuji někoho dopředu, někoho dopředu, kopni do něj, kopni do něj, Felix sedí do něj. Felix sedí do něj, je to tam, Víte co? Same, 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 same. Dobře nedošlo. Dobře, eci Blast se nebude konat, protože jsme samozřejmě v uzavřeném prostoru, ale tohle to funguje. Myslím si, že brokovnice funguje přesně tak, jak má. Na tyhle stisněný prostory je to absolutně ideální zbrání, Troška lehké munice, proč zatraceně ne? A myslím si, že tady tohle je docela dobrý prostor na tradiční lutování. Pokud si potřebujete nějakou munici doplnit a potřebujete si doplnit, řekněme, svoje zásoby, tak tady v tuhle chvíli nacházíme zásob opravdu, ale opravdu dost. Jsou tady i módy na zbraně, jsou tady módy na Armor, takže jo, vyplatí se sem dojít, rozhodně ano. Tak, co pak tady máme dalšího? Víte co? Nebudeme to prodlužovat, nalídneme sem jako absolutní hrdinové. Dobře střílet, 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 strašně pomalu přebíjí tahle zbraň, ale nedá se nic dělat, myslím si, že teď je na čase, aby jsme způsobili nějaký jecit blast a tohle to byla krásná rána přímo doprostřed. prostřed, nepřátel, kopněte tady, kopni do něj, přesně tak, oh, raptidion, raptidion, jdou po mně, tohle to by mělo být úplně v cajku, nech mě bejt, nech mě bejt, ještě jedna rána, ještě jedna rána říkám, ještě jedna rána, ještě jedna rána, ještě Došla mi munice, došla mi zatraceně munice, pro jistotu se hýleme, byť nepřicházíme o tolik života, ale ty už se šmrtvej, dobrá, kolik. Tady máme ještě dalšího, ty můžeš jít taky k zemi. Dobře, myslím si, že s Haldou nepřátel jsme si poradili v absolutně špičkový úrovni, ale pozor, tohle je veliký raptidion, který si zaslouží pár headshotů. A je to tam. Je to tam, Felix právě vypál ze svého plazmatického kanódu a v momentě, kdy jsme zabili toho tak nám to vybouklo přes celou obrazovku. Uh, co pak je tohle? To, vypadá jako nějaký kyselinový kontajner možná tady extrahovali i když to je hovadina, proč, proč by, v novinách, v tiskárně, co pak je to zatisk? Co pak je to zatisk? Pojď, moment, pojďme se podívat, co pak se tady tisklo a co je to Dizident. Aha, jestli tohle to nejsou, řekněme, tahle tiskárna se mohla někomu znelíbit. To je dost možný a proto jsem nechal vpustit Raptidiony. Možná tady bylo nějaký hnutí, řekněme, odporu proti klasickým konvencím, které jsou spojeny, anebo se ten časopis tak prostě jmenuje, jenom... Aha, on se jmenuje The Dissident Hunter. To dává smysl. V tu chvíli... Uh, Tohle to znamená lovec dizidentů. OK, takže tohle to vypadá jako propagační plátek. Beru všechno zpět, co jsem si myslel. Chronofield Aggregator. Netuším, co to je, ale vezmu si to, protože to zní hrozně drsně. Podíváme se ještě tady. Uh, hrací skřínka. Každý miluje hrací skřínku. Každý chce mít ve svém inventáři hrací, hrací skřínku. Další mod. Uh. Dissident Hunter, docela bych se do takový dlouho časopisu podíval, bohužel se tady do toho si to přečíst nemůžeme. A, nenašel jsem tady nic podobného, jako bylo ve Falloutu, v tradičním Falloutu, jste, nebo respektive ve Trojce a ve Čtyřce a ve všech dalších adaptacích, kdy jste v podstatě sbírali časopisy, které vás nějakým způsobem boostovaly. A to tady není, to tady není, ten boost jako takovej tady není, dobře. Zaměříme se na toho velkýho prásk, prásk, prásk. Prásk, prásk je to tam? Je to tam, myslím si, že brokovnice přesně plní svůj čel, nádherná práce, trošičku jsem to schytal do hlavy, ale nedá se nic dělat, to je úplně v pořádku. Raptivioni se tady krmili na tělen z těch pochoutkách, který samozřejmě se jim nepodařilo otevřít, ale minimálně to přilákalo jejich pozornost, dobře, saltů úplně to nepotřebujeme, uh, obraz se nám za chviličku zlepší, bude to úplně v pořádku, light emo, co pak je tohle brokovnice, kterou v tuhle chvíli třímáme v rukách, potřebovali bychom najít aspoň nějaký workbench, aby jsme si mohli opravit svoje zbraně, říkám jen to, co je pravda. Uh, takže jo, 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 jo. Nazar, pájo. Nazar, Hele, nesloužím, budu zejtráš až. škoda, tak škoda. No tak když tak... No, zavolej, nebo, nebo, nebo od nás je tam Jarda, myslím, že tam je. S Peťou. V pohodě, v pohodě, děkuju, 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 <laughs> čau. V horní části máme několik dveří, začneme teda zcela z kraje. Zajímalo by mě, jestli tady není něco, nějaký terminál nebo nebo nějaký zápisky. bohužel nedaří se mi nic takového najít a nedaří, ale nacházím výborně práva zaměst. employer je zaměstnavatel. Práva zaměstnavatele. Aha. Takže tady máme krásnou cedulku, která vymezuje práva zaměstnavatele. Podíváme se na to. Felix má dneska šťastný den, protože se objevil další těžký kulomet, nebo respektive lehký kulomet, tak mu ho dáme, protože 273 DPS versus 960, no tady není úplně vočen. Teď se mrkneme do toho terminálu, co se odsud dá zjistit. A tohle je přesně názorný text tady týhle z morbidity, která je absolutně prostoupená celou hrou. Ne, neoslavujeme Terryho narozeniny. Terry je mrtvej lidi. A chtěl bych, aby... Chtěl bych, abyste věděli, že pro mě a pro každého z nás hodně znamenal, včetně teda mě, ale jeho neočekávaná demise budíš lekcí o bezpečnosti pro každého z vás na pracovišti. Nemazlete se s kanidama. Kanidy jsou takový ty psy, na který jsme tady narazili. Fajn, prostě tady někdo byl a někdo umřel a takhle to tady prostě chodí prostě nikdo neoplakává a hovoří se jenom prostě o pracovní bezpečnosti a tak dále a tak dále. No fenomenální, tohle je fenomenální. Ve zbytcích dalších logů jsme se dozvěděli. Proč tohle to místo je opuštěné? A je to velice jednoduchý, protože společnost, korporátní společnost Bordu se rozhodla tohle to místo prostě uzavřít, protože tady umíralo spousta lidí díky, řekněme, divokýmu, Zvířectvu obývajícím tomu planetu a prostě to pro ně bylo ztrátový, takže se rozhodli přemístit na teru jedna. No, dobře, tohle to, dává, tohle to dává smysl, takže OK, a máme tady další terminál, nádherná, nádherná práce. A tady z, tohle, z toho terminálu se dá ovládat ten podavač nebo ta tiskárna a můžeme spustit diagnostiku, protože v tuhle tu chvíli není funkční. Dobře, a špatný podavače, máme to konzultovat s nejbližším samozřejmě nějakým servisákem. No, to se úplně nepodařilo, ale budiš a dostáváme se přímo nad tiskárnu a tím si myslím, že horní patro máme proskoumáno. Dobrá, ale nás přece jenom paskout, nás přece jenom quest, který jsme tady někde sebrali a já popravdě nevím vůbec kde, ani v logu jsem ho nějak nenašel. Protože když se tady podíváte, tak prostě nic se mi neukázalo, jako že mám splněno. Nikde, nikde nic, ale dobrá, dobrá, nebudeme se tím, tady tímhle s tím zabývat a rovnou se mrkneme, co je tady za těma, těma dveřma. Já si samozřejmě tady seberu nějaký tyhle MacPiky, Bypass šant, to jsou samozřejmě věci, které se hodí. Jsou tady peníze, příjemná záležitost a máme tady poznámku. A v podstatě se to jedná o poznámku, řekněme, ředitele tady týhle tady tyhle z tiskárny, asi ano, to byl to nejspíš ředitel Kaden, Kaden pardon, Kaden Schuster, který popsal z nějaké důvody svoji rezignace, většinou se jednalo právě o popsané problémy, řekněme v trošičku temném a sarkastickém stylu, jak už to tady bývá, které samozřejmě řekněme, donutili dotyčného k rezignaci. A opět, byly to běžné problémy, na které, s kterými monarch asi zápasí, a což je wildlife, neboli divočina, divoké zvířectvo. Máme tady vending machines, což je, což je příjemný, než bychom ji úplně potřebovali. V tuhle chvíli ne. Podíváme se, co je tady za těmi, s těmi zamčenými dveřmi, protože zamčené dveře jsou vždycky... Aha! Jsou vždycky zajímavé, ale myslím si, že tohle to bude kancelář samotného ředitele. Z terminálu jsme se dozvěděli, že tady bylo možná trošičku víc problémů, než jenom samotní tvorové, kteří tady žijou a různý příšery. A možná se jedná o samotný vzduch, který tady nějakým způsobem je skažený, nevím, ale způsoboval u spousty lidí astma, dotyčnej Ředitel objednal nějaký masky, které samozřejmě měli lidi chránit, ale ty problémy neustaly, takže, takže ten problém se nevyřešil a byl to taky jeden z důvodů, proč se odsaď stáhli. Každopádně Tady odsaď asi evidentně vypadneme ven. Vypadá to tak. Dobře, ten ukazatel byla moje misinterpretace, za to se velice omlouvám. Každopádně mrkneme ještě tady po okolí, jestli tady není něco zajímavého. Minimálně ale dobrý místo na Stoprocentně 100% dobrý místo na lootování. všem vám to doporučuju, pokud... Oh wow, dobře, dobře, chraňte mě, chraňte mě, chlapci, chraňte mě, seme, pořádný ecid blast. Oh wow, a přesně tenhle ten těžký kulomet, takhle jsem si to představoval a myslím si, že to ode... Oh, Odvádí to absolutně skvělou práci. Felixe jsme posunuli opět o několik levelů dál, morodři a... MSI Soldier. Vojáci MSI. K čemu tady? K čemu tady došlo? Možná došlo k přestřelce mezi morodrama, ale je tu jenom jeden. Možná, že to byl zatčený morodra, ale nevidím tady žádný zbraně, nevidím tady nic. Takže je dost možný, že při evakuaci, která byla zajišťovaná právě vojáky MSI, došlo k nějakému přepadení Raptidionu nebo něco takového. To už se nikdy nedozvíme, uh, nedozvíme, ne. Tohle jsou věci, které se nikdy nedozvíme, které si můžeme jenom domýšlet, každopádně Celý tohle to místo je ohromným zdrojem munice a relativně dost peněz. Uh, když tyhle oblasti dobře prohledáme, tak se dá najít spousta zajímavých věcí. Uh, bit cartridge 31 v součtu ale to hodí v podstatě velice příjemný Příjemný obnos, což je fajn, dobře, tady je další modr. Tak to už je druhý. E, model Spaceship, jasně, raketu si vezmu, každý miluje raketu, kdo by nechtěl mít model rakety. E, podívejte se na to. Jsou to prostě drobné úryvky. Jinak mimochodem v té kanceláři ředitele jsem našel přibližně přibližně, já nevím, 700 peněz, no, mohlo to být 700 bitů, což je, což je velice příjemný přilepšení, jen tak jako by díky lutování. Člověk to nenachází každý den a nemusí obchodovat. Myslím si, že v tuhle chvíli opět disponujeme docela zdravým obnosem, takže, takže, to je minimálně potěšující. Tak, my tady pod tímhle s tím houbovitýma stromama, tyhle z ty houbovitý stromy, zdá se mi, že by tam mohly žít nějaký lítající příšery, naštěstí. Fajn. Jsem hrdina, zachránce světu a zase jsem se o skálu. Výborně. Jsem rád, že tady není nic lítacího, nicméně bylo by to minimálně jako doplněk, by to bylo velice, velice příjemné. A jak se blížíme k městu, narážíme opět na další zatracený Raptoriony, který se nás snaží zlikvidovat, protože nás tady prostě nemá vůbec nic rádo, vůbec nic nás tady nemá rádo a právě jsem to schytal kyselinou, ale vzhledem k tomu, jak jsme teď, oh, podívejte se na ten damage, podívejte se na ten damage, fajn, brokovnice do obličeje, to se ti nelíbí, co? To se ti nelíbí, co? Zůstal si sám, co? A level 15 je tady, vážení přátelé, level 15 nás vytnul přímo před branama hlavního města na Monarchu. Krásná práce, krásná práce, myslím si, že se nám daří celá nad očekávání popravdě. A v tuhle chvíli jsem se rozhodoval mezi Sneakem a Longans. Víte co, Longans jsou pro mě, řekněme, dost stěžení. Všech 10 bodů jde sem do Longans, takže se dostáváme na 60. V tuhle chvíli, když dáme headshot nebo trefíme weak spot u nepřítele, tak je to damage o 20% nahoru, což je, což je fajn. Což je velice, velice fajn a opět nás to posouvá někam dál. Já jsem si perk vybrat nemohl, ale Felix se samem mužou a vybral jsem tady Spec Ops. Felix dostane 20% šanci, což je 1 ku 5, to je docela příjemný, že v momentě, kdy použije svoji hlavní abilitu, nebo já použiju za něj jeho hlavní abilitu a pošlo do první linie, tak se tahle abilita zresetuje. Což je, což je, příjemný a pokud to vyjde, tak ji můžeme použít dvakrát za sebou a myslím si, že v takových těch velice problémových soubojích to může zvrátit vývoj situace na naší stranu, takže jdeme do toho. Fajn, tohle se mi líbí, potvrdit, je to tam. A protože sem je valený zejména na tanking a zejména na damage v přední linii, zvýšíme mu, řekněme, ability damage, protože ten acid blast je prostě ultimátní, tudíž do tohohle z toho 100% chceme investovat semu v perk, takže potvrdit, a jsme vybaveni. A další Raptidion z nepřátelské fauny, která... Samozřejmě obývá tenhle, ten svět se nám staví do cesty. Blind. Myslím si, že tohle je příjemný. Ne, nemá šanci, je je po vás, je, po vás po všech, nemáte prostě, au, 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 jsou moc blízko, jsou moc blízko, nečekal jsem, že na mě zautočí tady z téhle pravý strany, au, tahle zvířata mě absolutně, absolutně přelstila, ale naštěstí to nebylo nic tak zásadního, prásk, dobře, tohle to šlo do ocasu, myslím si, že ten damage, možná by mu ten ocas dorost, těžko říct, nevím, jestli je to štěrka, nebo, nebo co to je, přestaň po ale kyselinu, protože tohle se mi vůbec nelíbí, a protože střelím přímo, Dobře, nestřelím v momentě, kdy přebyl teď. Výstřel do obličeje, a jak se ti to líbí? Brokovnice do obličeje nelíbí. Rozhodně se ti to nelíbí. Dobře, je tady spousta. Dobře, OK. Je potřeba použít ebilitu, Je potřeba použít ebilitu, Tenhle ten už je moc veliký. Fajn, Felix. Nepodařilo se to jedna ku pěti a seme. Se... Dobře, sem je někde mrtvej. Pro boha seme. Tohle to nám nemůžeš dělat. Tohle to nám nemůžeš dělat. Musíme si teď s tímhle s tím vším poradit zcela sami. Tohle to místo je doslova zamořený raptidiodama a prásk. A ještě jedna prásk a ještě jedna, ještě jedna. Dobře, munice nám dochází. Munice nám doch dochází zásadním způsobem. 8 nábojů vypadá, že je docela málo, ale v momentě, kdy se trefujeme, brokovnice ob skutečně odvádí výbornou práci. Všichni jsou tady v tuhle chvíli mrtví. A už je tady jenom Felix a zbývají tady tyhle dva rapty, kteří se svým nějakým, nevím, bojovým tancem snaží mě zastrašit, ale bohužel tohle to se vám nepodaří. OK, ještě tady máme jednoho. Jeden výstřel, druhý výstřel a je po tobě. Dobře, není, ještě, ještě někde se něco schytal, možná to byl jenom, ne, vypadá to, že to byl pouze dozvuk toho, že mě zasáhla taky Selina. Nic zásadního se nestalo a tohle z toho předměstí vypadá opět. Opět zcela mrtvě. Tady máme most, mrkneme se na mapu, kam tenhle ten most vede. Ten vede na druhou stranu. A my ale potřebujeme vstoupit do města tady toudlenstou částí, takže řekněme, že tady tuhle část za touhle rozervou, nebo za touhle řekou, nebo co to zatraceně je, možná celý tohle město je jedna ohromná přehrada. Vypadá to tak. Když si tady tudy možná pramenila řeka nebo proudila řeka, ale ne. Ne v tuhle chvíli, protože samozřejmě nahoře se chytá saltuna, to už víme. Já jsem se zase obednu nevadí, ale pojď. <tí> Arms Building Key, ten nemáme. Uznávám, ten nemáme, ale jsme schopni to vyhekovat jako nic, jako nic. Poradili jsme si, obešli jsme místní zabezpečovací systémy, to jsme celými. Tak, a co pak se tady dozvíme o tomhle místě? Co je tohle za místo? Máme tady přehled zaměstnance Sanjara Nandiho, o kterém se tady píše, že se snaží nebo respektive je velice snaživý a projevuje spoustu empatie, projevuje spoustu snahy, což ale bohužel není z pohledu jeho šéfa úplně ceněno. Vkládá velice emoci, nebo ne, oni říkali, že do těch záznamů zapisuje, nebo ty záznamy nejsou zapisovány takovým tím strohým úřednickým stylem, a vkládá do toho, řekněme, emoční část, aby to právě nebylo natolik strohý. A díky veškerý, veškerým všem tady těmhle těm snahám, Ho nedoporučuje na další postup do vyššího managementu. Sanžáre, je mi to líto, ale takhle to občas chodí, bohužel. A na naší brokovnici bychom si mohli nainstalovat mod, který nám zvýší critical damage. Víte co? Jdu do toho. A potom tady máme další mod. Moment, kde jsem ho měl. Kde ten mod měl. OK, tady zvýšení DPS, DPM, RPM. Výborně. Všechno tohle to půjde critical damage. Máme už na, uh, nainstalovaný. OK, tohle to jde taky na tuhle brokovnici, v tuhle chvíli se z ní začíná stávat docela příjemná kráska. Uh, můžeme změnit typ zbraně na plasma gun, ale úplně to nechceme. Uh, tuhle stuch... OK, Magnum, další mod, ty jdeš sem. Ano, rozhodně, tahle brokovnice se stane naší primární zbraní, protože podívejte se, DPM, RPM, uh, ještě tuhle chvíli je zvýšená i kapacita zásobníků. Myslím si, že tahle kráska je v tuhle chvíli díky těmhle těm dvěma modům připravená na to udělat, uh, udělat tu svoji práci. No i z range, ne, to nepotřebujeme, rozhodně ne, protože je to kulomet, tady v tuhle chvíli a měnit na plazmu to taky nebudeme. Pistole, pistole je relativně OU. Oh, Kej, nemusela by se kejvat, nemusela by se kejvat, to by mohlo být docela příjemný na druhou stranu, nebojíme z ní na žádný extrémní vzdálenosti, takže a, mm, ne, zvuk taky nemusíme řešit, ne, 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 ne. Já můžu provést ještě samozřejmě Tinkering, máme 5601 peněz, takže něco málo zaplatíme, zainvestujeme to tady do téhle brokovnice a dosáhli jsme levelu, který už nemůže být překonán, takže v tuhle chvíli se přesně, přesně tahle brokovnice level 20 přesála opět levelu, už nemůže být v tuhle chvíli lepší. Fajn, máme tady kulomet, OK. Všechny peníze nadspeme do kulometu. Oh, 1091. 1091, level 20. Tady na pistoli taky nemůžeme. Um, do tohle toho už investovat nebudeme. Dead Eye Assault Rifle už je zastaralá, uznávám, ale bohužel jsme nenašli žádnou lepší. My se podíváme na to, co můžeme opravit. Víte co? Všechno opravíme úplně, úplně všechno. Opravíme úplně veškerý armor, to je taky všechno absolutně v pořádku. A myslím si, že jsme připraveni na to i dál. Tak, a teď by to chtěl, aby jsme viděli, jak tahle kráska funguje. Doplníme zásobník 12 ran místo 8. Nádherná, nádherná práce. Tady máme ještě bedničku, protože samozřejmě tu si vezmeme, milé rádi. Ne, pipe patch, to vypadá, že to je něco k, k fajfce. Rozhodně to nepotřebujeme. A tahle část města působí, že by mohla být opuštěná, ale není, což jsem velice, velice rád. Felixy, ten je můj, ten je můj. Bůh, oh, yes. Oh yes, tohle to byl one shot, prásk, a tohle to byl další one shot, podívejte se na to, my se dostáváme úplně do bizarních, dobře, ale potřebuju tě trefy do hlavy, právě jsem získal, dobře, trefil mě Acid, oh yes, oh yes, dobře, je jich tady víc, než jsem čekal, je jich tady víc, než jsem čekal, ty taky půjdeš k zemi, přebít, protože samozřejmě, proč ne, a podívejte se na to, těch 12 nábojů je okamžitě monumentální posun, absolutně nic jsem nestihl udělat, protože jsem s Felixem se o tohle do slova a do písme nepostarali. Ale nádherná práce naše brokovnice přesně odvádí to, co jsem chtěl, aby brokovnice odváděla. Je to zbraně na krátkou vzdálenost tady přesně do těch z těch prostor úplně, ale úplně ideální. Vidím tady dalšího Raptidiona, takže pojď, příteli, pojď, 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 S tebou si užijeme spoustu zábavy a máme TTD, ani nevíš, kde jsem, protože prás, jsem stín, jsem blesk. Oh yes, oh yes, a Dobře, omylem jsem si přepnul. Zbraně nevadí. Nádherná práce, nádherná práce. Oh. A ty tankuješ okamžitě na něco jiného, ale nestih si udělat vůbec nic a myslím si, že místní fauna přestává být v tuhle chvíli, ale absolutně, absolutně nebezpečná. Můžeme si na monarchu dělat, co chceme a dostáváme se, vážení přátelé, do Stel, Stellar Bay. Stellar Bay. Oh. Byla to krásná, dlouhá cesta. Monarchie, měsíc monarchie krásnej. Je nádherný, tohle to místo je velice, velice zajímavý je velice živý a opět je trošičku jiný než místa, který jsme navštívili a líbí se mi tato jednotlivá diverzita jednotlivých lokací, který navštěvujete není to rozhodně nuda, Outer na tomhle tom lenstom evidentně dost zakládá a jo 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 Ruiny Stellar Bay příchod ze severu pojďme dovnitř vážení přátelé, pojďme dovnitř krása, krása, krása krása, krása Dostali jsme se sem. O tom, jak všichni hovořili, jak je to tu strašně nebezpečný, ehm, možná ze začátku, možná ze začátku, ale dokázali jsme to. Opravdu jsme tady. A já jsem zvědavý, co tady v tomhle, v, tomhle, v tomhle městě nalezneme. My každopádně doběhneme sem. A tamhle vidíme paskou, že máme získat. A mě by zajímalo, co je to za kód, který po nás v podstatě Lilia Hagenová chce. Takže. Pojďme rovnou za questem předtím, ještě než se začneme pohybovat po tomhle po tom celém městě. Dobře, možná někomu vlezu do baráku. A možná dobře. Vlesem do nějakého řídícího centra, který nevím, co znamená, ale tudy se tam rozhodně nejde. A protože směr, který jsem nabral původně, byl úplně špatný, zkusíme se teda projít tady po Stellar Bay, vážení přátelé. tohle město je krásný, tohle město je sice po evakuaci, ale i tak tu vidíme, že lidé tady žijí, lidé tady žijí a tohle, budova působí Tahle ta budova působí významně, protože samozřejmě je tady stráž, tady voják, ne, je to technik, MSI technik. Ale problém nastává v momentě, kdy já se nemůžu dostat klub, skvělá práce, uh, obchodník v klubu já se nemůžu dostat na druhou stranu, možná tady tímhle s tím směrem, čistě teoreticky, tohle to už vypadá, tohle to už vypadá, ale moment, Potřeba... potřebujeme se podívat na mapu, je to, dobře, přece jenom je to vypadá to, že je to v té budově, No vážení přátelé, ať hledám, jak hledám, nějak se mi v tuhle tu chvíli, oh wow, jsem sem vylítnul, uh, jak se mi nedaří najít cestu sem k tomu len tomu paskoudu. Každopádně vůbec to nevadí. Dorazili jsme do Stellar Bay, vážení přátelé. A myslím si, že když ten díl bude kratší, je na čase se pro tu z tu chvíli rozloučit. Uh, udělali jsme značný postup, myslím si, že jsme vybaveni na to plnit. Plně a zodpovědně veškeré úkoly, které poplynou z našeho pobytu zde na Monarchu. A nemyslím si, že to budou jenom tyhle ty dva úkoly, které to je skutečně voda, které jsme dostali od uh, finance Wellse a Lily Hagenové. Vážení přátelé, myslím si, že nás tady čeká ještě značné ale značné dobrodružství a já věřím tomu, že v momentě, kdy proskoumám veškeré jednotlivé budovy, minimálně na pár questů tady narazíme. O tom jsem plně, ale plně přesvědčen. Každopádně, vážení přátelé, já jsem velice rád, že jste věnovali energii a sílu tady tomu tomu dílu a pokud se vám tohle video líbilo, budu velice rád, když mi zanecháte odběr a like. Každopádně nezapomínejte kontrolovat Facebook Air Comic kvůli případným livestreamům a doporučte tenhle ten kanál svým přátelům, ať samozřejmě se nás tady schází co nejvíce. Velice, velice, velice vám všem děkuji a už teď se na vás těším u dalšího pokračování hry The Outer Worlds. Zatím, na viděnou.